nejdřív, pak později a tak rovnou. Spojí, co robí větší nejdou, se není jistý, jsem se nejdou. Znám všechny mám úterý, jsem vždycky na komerek, jsem plná experta, mi to hlavě, jak na rek. Skoro boj, koforovka, firmátorem, vynorady, rybek, čičko, jsem umat, a budu právě jak pirát. Jo, mám tu zbog, a taky pirát. Výsledky vstoupí reklamy pravek šířák, 1,9 standard, a nejsíla. Jako lepci, každý dobrý kolekci, se školama srdné, 3, půlsetí kolekci. Smadlé vrky, pista parnásná, stojí čtvrtě, kouce, čest, to strachu, strach se obrátí, město plný prachu, jedině motorce nebo namáti. Náročně slunce, a ty těžší pár rostů, rozsácený zastávek, a plný pár rostů. Naděje pár sobě strycných pár kádrů, často jsem líkej a neslyším v tom šmatku. Byl jsem tím, co jsem byl, zase jsem tím, co jsem v žáku, se tam si zpátky na vesmír. Zásek, floutek, bezvědělejtek, svojí čtvrtě vyplením tu český koutek. Hotel, telkon, outline, fléka, byl, práz, byl, svojí čtvrtě neškapol. Nevím, čo přicházejí od kraterál, toto jsou rýmy, čo píše, ty co se brál. Kde musím vykrvovat, čo dobré ráno, dobre veď, jak se majú zvolí, a keď to zvolí, viem, že to zvolí hojí. Keď chodí skryť, do mladící, na gauči, kvalitní, neotváram sa, to príde, nepúšťam si príde do kuchyne. To sem tam sa tam objavím, nastávam ruhu, se zaspávam. Učím sa, ale rýchlo spoznávam ľudí.